Východní Ghouta je momentálně jedním z hlavních ohnisek syrské občanské války. Od 18. února trvá ofenzíva syrské armády, která si vyžádala nejméně stovky obětí. Mrtví se pohřbívají i v městských parcích. Organizace Spojených národů varuje před dalším utrpením civilistů, včetně hladovění, pokud stejně jako dosud nebude možné dopravovat do enklávy humanitární pomoc. Jak je možné, že tragédie, které by dříve otřásly veřejným míněním i politikou, dnes zůstávají? téměř bez povšimnutí. Dobrý poslech předě Jan Bumba. Interview Plus. A naším dnešním hostem je ředitel České pobočky organizace Lékaři bez hranic Pavel Grube. Dobrý den. Dobrý den. Ono se to jistě nedá řadit do nějakého žebříčku, ale jak závažné je to, co se teď děje v hůtě z pohledu humanitárních organizací v porovnání s jinými ohnisky bojů? Já asi nejsem úplně v pozici, abych třeba srovnával Gutu, Raka, Alepo a další místa. Pořád vidíme, opakuje se to stejné. Ta syrská občanská válka je vedená mimořádně brutálně. Z toho pohledu, že my jsme zdravotnická organizace, tak vlastně upozorňujeme na to, že od začátku toho konfliktu není respektován ten základní princip, že na nemocnice jejich pacienty a jejich personál se neútočí. A tady se ta situace opakuje znovu. Znovu vidíme, že, že strašnou tíhu té války nesou civilizace. Jste, což prostě by tak nemělo být. My se k tomu ještě dostaneme podrobněji, ale přece jen, když vezmeme tu situaci v Enklávě Huta, vy, vypadá to třeba z vašeho pohledu momentálně horší než jinde v Sýrii? No, ta situace je šílená, vlastně vemte si, ta enkláva je obklíčená, je pod těžkým ostřelováním a bombardováním, těm lidem se nedostávají, nebo zase já, já vždycky musím mluvit za ty zdravotnická zařízení, nedostávají si jim léky, nedostávají si jim materiál, v podstatě my tam, takhle já musím upřesnit, aby to bylo jasné, my tam žádný náš, naše kolegy nemáme vlastně, my tam máme dlouhodobě, tam podporujeme několik nemocnic, Zhruba 13 a jsme s nimi v dlouhodobém vztahu, to znamená, když někým pracujete šest let v takhle těžkých podmínkách, tak si vytvoříte takové pouto důvěry, už o sobě víte hodně, a my s nimi komunikujeme a oni v podstatě říkají, a ta situace je šílená, my nespíme, my prostě usínáme na pracu ještě na chvilku, a čili je to v podstatě takový, takový kolaps humanity. To, že, jak jste říkal, tam žádné kolegy nemáte, je to prostě další doklad toho, jak brutální a jak vyhrocená je situace třeba právě v této enklávě, nebo předpokládám, že i jinde tedy v Sýrii, protože lékaři bez hranic působí často i ve velmi rizikových oblastech, ale tohle prostě už je. Za hranou. A tam je k tomu, k tomu vedlo několik aspektů. My jsme to říkali třeba před třemi, čtyřmi lety, pokud se naše prezidentka uváděla za normálních okolností, by Sýrie bez zespolu byla, byla naší největší misí, když se člověk podívá na ty humanitární potřeby, které, které ta válka přináší. A to, proč tam nejsme... Jeden ten aspekt je právě to nedodržování mezinárodního humanitárního práva, to, že nemocnice a zdravotnická zřízení byly opakovaně zasahovány. A pak je na ten aspekt, že vlastně od začátku toho konfliktu my jsme žádali vládu v Damašku o působení na jimi jim, jim kontrolovaných územích, protože pro nás je přirozené působit na obou stranách fronty. A nikdy jsme to povolení nedostali. Úplně na začátku toho konfliktu jsme na severu Sýrie. Působili i na území, který ovládal ten tzv. islámský stát. Oni potom porušili ty své bezpečnostní zároky, čili potom jsme nepůsobili ani na jimi ovládaných územích, čili tím se ten prostor pro to naše působení v Syrii neustále zmenšoval a, a vlastně většina té podpory běží, běží na dálku. Je to tu podporou těch těch přežívajících nemocnic. A, a já možná mluvím tady dlouho, jenom bych u toho chtěl říct, já se s tím možná často opakuju, ale já si myslím, že je hrozně důležité říct, že skutečně tu tíhu té zdravotnické péče tohle vlastně ukazuje. Nesou ty místní lékaři a ty sestry. A, a já prostě myslím, že to nikdy nezdůrazníme dostatečně, jak velkou oběť oni přináší. Přestože tedy vaše možnosti nějakého přímého působení jsou velmi limitovány, jak popisujete, tak dostáváte nějaké blížší informace o tom, jestli se teď třeba lidem v Hutě vůbec jak si dostává nějaké, nějaké pomoci, nějakého zásobování, kromě toho tedy, že tam ještě působí ti vyčerpaní e, místní lékaři. A dostáváme ty informace, jak jsem vlastně říkal, je to na, na vztahu té důvěry, té, té sítě, s kterou jsme pracovali, čili komunikujeme přirozeně, ta komunikace je obtížná. Je třeba samozřejmě obtížné získávat nějaká data o, o zraněných, o mrtvých, o nějakých poměrech, protože oni vlastně zase se dostaneme k tomu. Oni mají co dělat, aby zvládali svou práci a ještě, aby pro nás připravovali nějaké statistiky. Čili zdravotnická péče tam ještě existuje, zařízení jsou opakovaně zasahována, nějakým způsobem fungují. My jsme to Tušili tu situaci, čili my jsme tam nějaké zásoby naskladnili a ještě, ještě z těch skladů se dá čerpat, čili ještě zvládáme dodávat nějaký materiál, ale ty zásoby mizí strašlivě rychle a některé věci v podstatě došly úplně. Pokud jsou zdravotnická zařízení, nemocnice a další opakovaně zasahovány raketami nebo ostřelováním, dá se zjistit, jestli se tak děje záměrně nebo jestli to je omyl? A je to velmi těžké. Ve chvíli, kdy vám nemocnici zasáhne dělostřelecký granát nebo puma, a, tak ti lidé nemohou říct, jestli to bylo cíleně nebo to nebylo cíleně. To znamená, ve východní kútě my nic takového říct nemůžeme. Bylo možné to říct v minulosti v syrské válce, kdy vlastně existovaly ty útoky kterým se říká double tap neboli dvojité útoky, které se opakovaly a vlastně logika toho útoku je taková, že je zasažena nemocnice a třeba hodinu poté je zasažen znovu urgentním příjem té nemocnice. To znamená, vidíte, že je to cílené na to, aby zasáhly ty týmy, které zachraňují ty přeživší z toho prvního útoku. Dokonce v minulosti jsme byli svědkem i toho, že potom ještě přišel třeba pohodně třetí útok, který cílil na to zařízení, kam byly pře převezeni ty přeživší z toho, z toho úplně původního útoku. Potom Můžete říct, že ten útok je cílený. Jinak ta tíha těch důkazů je velmi těžká a proto to zase říkáme, my nejsme vojenští experti, aby jsme to mohli prokazovat. Eh, organizace spojených národů, jak už jsme říkali, velmi důrazně, vlastně tak důrazně, jak jen může, upozorňuje na tu kritickou humanitární situaci eh, v Ghoutě. Eh, je důležité, pod jakou hlavičkou se vypraví třeba nějaký humanitární konvoj nebo nějaká pomoc do takovéhle oblasti. Já mám na mysli to, jestli třeba ten kamion, dejme tomu, má na sobě symbol OSN nebo symbol lékařů bez hranic nebo červený kříž nebo jen půl měsíc. Jestli to hraje nějakou roli v tom, jestli, jak si se dokáže dostat na to místo určení? Uh, to, jaký, jaké logo na tom konvoji je, není důležité, pokud ta organizace, která dostane to povolení a která dokáže projet, ctí ty zásadní principy té nestranosti a to, že ta pomoc je distribuována těm, kteří ji potřebují a nejsou tam zohledňované uh, nějaká jiná hlediska. To, jestli ten konvoj projede, v podstatě záleží na tom, jestli všechny ty bojující strany mu dají ty garance, že na něj nebude útočeno. To je, to je asi to nejdůležitější. A ty garance, Čudy... tedy, jak jste říkal, v této válce, ale moc nefungují. Moc nefungují, moc nefungují. Já jsem k tomu chtěl dodat, že opravdu je jedno pod jakou značku tam ty věci dojedou. Prostě je strašně důležité, aby se tam nějaká pomoc dostala a to, a to co nejrychleji. A možná je ještě důležité zjít, protože třeba jednomu tomu konvoji se podařilo projet, ale důležité je, co v těch konvojích je, to, na co my upozorňujeme, co se děje. Syrská vláda z těch konvojů vykládá život zachraňující věci, to znamená to, co my považujeme za nejdůležitější opakovaně, a ne, je to jenom, není to jenom ve východní kůtě, bylo to i v těch jiných oplíčených enklávách, z těch konvojů jsou vykládány anestetické léky, intravenózní antibiotika, krevní banky, které zoufale chybí. To znamená, ten, ten nejdůležitější zdravotnický materiál se do té, se oplíčené enklávy nedostane. Hostem dnešního interview je ředitel České kanceláře organizace Lékaři bez hranic Pavel Gruber. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Když zkusíme ještě blíže popsat situaci těch lidí, kteří v Gůtě nyní jsou, tak samozřejmě jim hrozí bezprostřední nebezpečí kvůli ostřelování a bombardování. Zároveň ale zase z pohledu lékaře, jak akutní je třeba hrozba nějakých infekčních nemocí v takovéhle situaci a nebo možná teď už i hrozba hladovění po takhle dlouhé době? Uh... Určitě to existuje, já bych to musel mít opřená o data a bohužel nemám. A to, co víme, to, co ty zprávy, které máme, je, že, že jsou třeba oblasti v té, v té obklíčné enklávě, kde až 70% lidí přežívá pod zemí. A to znamená vlastně ty civilisté, ty civilisté se skrývají pod zemí a, a to vede k věcem, jako jsou kožní onemocnění, dýcha, onemocnění, dýchacích cest. Čili není to jenom u těch přímých válečných zranění, jsou tam, jsou tam, samozřejmě tam celá řada dalších aspektů. A když se bude mluvit, když bychom mluvili v té dlouhodobé perspektivě, tak třeba v syrské válce v celé té, teď nemluvím jenom o gutě, otázka o očkování malých dětí, riziko epidemie spalníček, že ta populace je neproočkovaná, těch, těch aspektů je tam strašně moc, plus musíte brát ta válečná chirurgie vidět, ale pokud někdo takhle dlouho žije v opolíčné místě, určitě tam žijí diabetici, určitě tam žijí lidé s vysokým krevním tlakem, starší lidé, kteří je to možné, nevím, je to jistě, ale dá se předpokládat, že také jste jako ztratili přístup ke zdravotnické péči. No a asi bychom k tomu mohli směli připočítat i obrovská psychická traumata, duševní nemoci. To bez zesporu, to bez zesporu. Žít, jako, prošívat skoro sedm let v takhle, brutální, v takhle brutální občanské válce a ještě v kuklíčné enklávě musí být mimořádně vyčerpávající. Co se týká působení zdravotníků nebo humanitárních pracovníků v takovéhle situaci, když jste popisoval, že se jak si buď to tam nedostanou, nebo že i zdravotnická zařízení se stávaly terčem útoků, jdou ti lidé, kteří tam jdou pomáhat, jak si svědomím toho, že se můžou stát terčem útoku? Jdou tam s tímhle Aha. rizikem? Teď, teď to možná rozdělím na dvě části, že bych mluvil o těch, o těch lékařích a sestrách ano. v Sýrii a potom obecně o spolupracujících lékařů bez hranic. A já když jsem na začátku říkal, jako, jak, jak málo docenujeme tu oběť těch, těch místních lékařů, to je právě v tom, v tom, ta jedna, jeden z těch aspektů hrozně silných pro mě je, že oni ví, že nemocnice nebo obecně zdravotnická zařízení jsou cílem útoků. Čili oni žijí v místě, kde je mnohem vyšší pravděpodobnost než kdekoliv jinde, že budou zasaženi nějakou bombou nebo střelou. A ještě jdou do práce na místo, kde se ta pravděpodobnost ještě zvyšuje. toto je prostě pro mě neuvěřitelný symbol lidství a, a, a odhodlání a oddanost, kterou oni ukazují. A když budu mluvit obecně o spolupracujících lékařů bez hranic kdekoliv jinde na světě, tak vlastně poslední bod naší charty, kterou se řídíme, říká, že, že, každý z těch lidí si je vědom možných rizik. Vláda prezidenta Bašára Asada a jeho spojenci Rusové tedy říkají, že ten tvrdý postup proti Gutě, ale že je nezbytný, protože je potřeba vykořenit islamistické povstalce, kteří Gůtu ovládají. Uznáváte tento argument? A to by byla otázka na, na nějakého vojenského nebo vojenského politického experta. To, na co my se snažíme upozornit, není ten, ten, fakt těch bojů, ale to, že a teď musím říct, opravdu žádná z těch bojujících stran. V podstatě to mezinárodní humanitární právo je velmi jednoduché. Všichni by se měli vyvarovat zasahování civilních sílů, včetně nemocnic, jak koalice vedená Bašárem a Sadem, tak, tak ti, co tu kultu ovládají. A to se prostě neděje. A možná je důležité zmínit to mezinárodní humanitární právo v tomhle je opravdu krystalicky jednoduché. A, a pokud třeba se používá ten argument o, o zraněných bojovnících, tak vlastně tam je jasně stanoveno, že zraněný bojovník má stanovisko tzv. ord komba, to znamená, je vyřazen z boje a v tu chvíli má stejná práva jaký, jako jakýkoliv jiný pacient. No, taky se ale používá argument o živých štítech. Není možné, že ti bojovníci, ti postavci používají zrovna třeba. Nemocnice, jako štít pro nějaký svůj sklad nebo nějakou základnu. Zase bylo by to porušení, proto, proto my říkáme, že ta, ta výzva platí, platí na všechny strany. A já tohle komentovat nemůžu, nebo my ty zprávy nemáme, že po podrobnosti o tom, že by se takovéhle věci děli. A v tu chvíli se ta útočnící strana by si měla ovězovat, co, co zasahuje a, a skutečně mít jistotu, že nezasahuje civilní cíl. Bylo anebo je působení v nějakých jiných konfliktních oblastech nebo teritoriích v úzovkách bezpečnější než v Sýrii? Je opravdu ta syrská občanská válka specifická tím, že tam právě dochází k těm, jak jsme popisovali, útokům? na zdravotnická zařízení nebo urgentní příjmy a tak dál? Je asi ne... Je, je specifická, z mého pohledu je specifická mírou, uh, do jaké míry vlastně útoky na zdravotnická zařízení byly od začátku určitou taktikou těch bojů. Součástí boje. Součástí boje. Prostě ty strany používají tu taktiku a zničit nepříteli i veškeré kapacity pro, pro ošetřování obyvatel, které žijí třeba na jim kontrolovaných územích. my jsme se to snažili jako říct ve zkratce takovým tím sloganem lékař vašeho nepřítele není vaším nepřítelem. Tak, tak to prostě nesmí být. Čili to je specifikum a to skutečně vidíme už od začátku. Vlastně první, kdo byli vystaveni persekuci, ještě než Syrii vypukla občan Válka. Tak už na začátku byli perzekováni lékaři, kteří ošetřovali zraněné demonstranty. A jinde to tedy bývá, jinak bývá, ne snad normou, ale zvykem, takový větší ohled na lidi, kteří prostě chtějí lidem dát obvazy, léky, ošetřit je. A asi by se dalo říct, že, že míra a, a četnost těch útoků jinde nemá období. Ne, že by se to v jiných konfliktech nedělo, ne, že by se to nestávalo v Jemenu, ne, že by se to nestávalo ve Středoafrické republice, v jiných zemích, ale, ale ta četnost, a, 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 která se děje v Sýrii, je skutečně velmi neobvyklá. Máte proto nějaké vysvětlení? Já vím, že to není odborná lékařská otázka, ale máte prostě už jako organizace, své zkušenosti, máte své informace. E, máte zkrátka vysvětlení pro to, z jakého důvodu právě v této syrské válce tak často dochází k porušování těch principů, které vypadaly možná dřív jako svaté a neporušitelné? No, měly takové být. Já vlastně jako, si pro to mám vysvětlení. A nějaký jako, pád všech zábran, neuvěřitelná brutalita. A uh, ne, ne nechtěl, by, nechtěl, bych spekulovat, nechtěl bych spekulovat, co zatím je, jako možná bych to odvedl k tomu jako zpátky připomenout, proč to je, proč, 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 uh, proč tyhle pravidla platí. Uh, v podstatě v jakékoliv válce, kdekoliv na světě je to stejné. Vždycky nejvíc trpí ty nevinní civilisté, kteří se žádnou válku na tom území nechtějí. Uh, takže to, že v nemocnici se cítí bezpečně a jsou ošetření, je takový symbol naděje. Je, je to prostě pro ně uh, určitá naděje uprostřed úplného zoufalství. A ve chvíli, kdy ta nenaděje padá, tak v tom je ta situace v síle specifická. Situace v Sýrii je specifická i tím, že tam nedochází jen přímému ohrožení lidí třeba tím ostřelováním nebo bombardováním, ale že taky došlo k obrovské migrační vlně uvnitř Sýrie. Na útěku je nějakých podle odhadů 11 milionů lidí. To je jako kdyby celá Česká republika a něco musela opustit své domovy. Do jaké míry lékaři bez hranic se snaží pomáhat těmhle utečencům, kteří. Je jednak tedy migrují v rámci Sýrie a jednak se často snaží dostat Jinam. Jinam. Snažíme se pomáhat oběma těm skupinám. A vlastně jak těm lidem, kteří, kteří přežívají v Iráku, v Libanonu, v, v, Jordánsku. A tam zase musíme si uvědomit délku té války. Bavíme se o šesti letech, to znamená... No už víc. Už, To víc. bude, už to za chvilku už to bude osm. Už to bude osm, ano, pardon, už to bude osm let, čili, když si vezmeme třeba uprchlický tábor v Domízu, to je v Iráku, tam se to stanoví uprchlický tábor pomalu mění v město. Po rodnici, hmm. kterou my jsme tam odevzeli, už jsme předali místním autoritám a Oni ji nadále provozují. Co se týká těch lidí, kteří utíkají uvnitř Syrie, tam určitě nejhorší situace je v té provincii Idlib. Tam jsou lidé, kteří jsou na útěku třeba po třetí, po čtvrté, před těmi postupujícími boji utíkají dál a dál a k čemu to vede, když utíkáte dál a dál? Vy máte s sebou nějaké zdroje, když opouštíte domov. Ale Každý tím dalším útěkem ty zdroje ztrácíte. To znamená, ve finále ty lidi skutečně končí. A teď musíme myslet na to, v Sýrii je zima. Zima v Sýrii znamená, že hodně prší. Ty lidé končí na polích, kde kde prostě spí v to rozbahněné půdě, postaví si nějaký iglitový přístřešek, nejsou tam latríny, není tam voda, není tam zdravotní péče. E, to už je jako zoufalství, zoufalství čereho zoufalství. Existují vůbec v rámci Sýrie? Nějaká bezpečná místa, nějaké, nějaké bezpečné enklávy, kam by se ti lidé mohli uchýlit a najít tam. Nějakou pomoc. Protože tam, zase když se podíváme na ty nejčerstvější zprávy z Ghuty, tak součástí té enklávy je město Duma. Tam podle agenturních zpráv utekly tisíce lidí a tam vůbec netuší, co s nimi. Prostě vůbec nevědí, jak se o ně postarat. Hmm. A nevím, jestli můžu mluvit o bezpečných místech, protože vlastně jedním z našich principů je, že vždycky komentujeme místa, kde buď jsme, anebo vlastně ta guta je poněkud specifická, jak jsem říkal, jak tam ty vazby máme dlouho, hmm. tak, tak to cítíme, že ta vzájemná důvěra je tak velká, že, že vlastně těm zprávám, tím zprávám vězíme. To znamená, je možné, že v Sýrii jsou bezpečná místa, ale tím, že tam nepůsobíme, tak, tak pro mě je těžké k tomu něco říkat. Já jestli můžu, to je podobná situace, Často se objevuje ten argument, že vlastně na Damašek dopadají rakety vystřelované, vystřelované z, t, z t území té enklávy. My jsme ty zprávy taky slyšeli, ale uh, je pro nás těžké to jakkoliv komentovat, protože prostě v Damašku nepůsobíme. To znamená, zase bychom museli přijímat zprávy nějakých médií uh, a to je prostě proti, proti principům, jak my komunikujeme. Naším dnešním hostem je ředitel České pobočky Organizace Lékaři bez hranic Pavel Gruber. Když se ještě soustředíme teď na situaci lidí v těch utečeneckých táborech kolem Sýrie, vy jste zmiňoval Libanon, Jordánsko, Turecko, tam je možná vůbec nejvíc lidí ze Sýrie. Daří se nějak zlepšovat podmínky v těchto táborech, které se možná už mění na města, jak jste říkal? Uh, daří. Určitě se, určitě se ty podmínky daří zlepšovat. Tam, tam je potřeba říct, to není jenom naše práce, tam je celá řada organizací, to není, že by léko jako si jsme byli ty jediný, kdo tam působí. A, to znamená, ty podmínky se zlepšují. A, od, jiná otázka, aby už jste to zmiňoval, to, to mentální zdraví, ta psychická pohoda, jak dlouho je člověk ochoten přežívat v utečenenském táboře a doufat, že se vrátí domů, když vidí, že ta situace v té jeho zemi se nelepší, a, to je velký utazník, ale a, jinak vlastně ty sousední země, a vlastně vemte si, že hodně lidí uteklo do válku rozvráceného Iráku, zároveň lidi z válku rozvráceného Iráku utíkají do Sýrie. No vlastně si ty dvě migrační vlny protíhají navzájem. Situace v Libanonu, kde každý čtvrtý obyvatel je uprchlík ze Sýrie, ta, ta, země má mnohem menší zdroje než my a přesto se o ty lidi v rámci svých možností snaží postarat. A čili v té, v té míře beznaděje se dají najít i takové drobné nadějné zprávy. Když jste říkal, že to nejsou jen lékaři bez hranic, kdo se snaží pomáhat v těchto utečeneckých táborech, jak se vlastně koordinuje ta pomoc, pokud přichází. Jednak je tam třeba ta vaše medicínská, pak tam bude určitě nějaká humanitárka, pak tam bude asi nějaká organizace, která bude chtít dělat vzdělávání. Jak se to daří spojovat dohromady? A tam vlastně existuje takový systém, který vyvinul OSN, který má organizaci, která říká oča, a ona tomu říká nepěkným slovem plastr. Nikdy jsem neobjevil na to, na to vhodný český ekvivalent. A existují tyhle skupiny, kde možná něco takového. Kdy jeden se věnuje vzdělávání, druhý vodě a sanitaci, třetí zdravotnictví, a tam se ty organizace potkávají, sdílí si svoje záměry, snaží se pokrýt co nejširší spektrum, nepřekrývat svoje aktivity, nedublovat se. Už jsme říkali, že syrská válka už trvá sedm let, za chvilku tedy skoro osm, podle Syrské observatoře pro lidská práva, jež sídlí v Londín, Londýně už zahynulo asi 511 tisíc lidí, víc než půl milionu obětí. S tím, jak se ta válka prodlužuje a jakoby neměla konce, je pro vás třeba jako organizaci obtížnější shromažďovat prostředky a jak si připoutávat pozornost veřejnosti? Tak my máme dlouhodobý takový princip, že pokud třeba se nebavíme o jednorázové přírodní katastrofě, tak se snažíme žádat lidi, kteří nám přispívají, aby nám přispívali obecně ne na konkrétní zemi nebo ne na konkrétní katastrofu a, a dali nám tu důvěru, že my to použijeme tam, kde je to nejvíce potřeba. Co se Sýrie týká, jako všech válečných konfliktů, my tam nepoužíváme žádné vládní prostředky. Prostě tam je ta působení tak těžké, že musíte být úplně nezávislí a neutrální. A, a musím říct, že se to razí. A, jestli mě už někdo slyšel v nějakém minulém interviewu, tak se možná opakuju, ale já vždycky říkám, tohle je vlastně velmi dobrá zpráva i za Českou republiku ty příspěvky, nehouštají lidé, mají starost o to, co se děje a snaží se podporovat naší činnost, takže za to jim moc děkujeme. Tak to jsou donoři, ale třeba americký časopis Atlantic napsal, že v Sýrii také zemřel takzvaný efekt CNN, hmm. argumentoval takže že třeba před 20 lety dokázalo zpravodajství hlavně televizní tedy, pohnout veřejným míněním a pak i politiky. Hmm. A to prý dnes zmizelo. Souhlasíte s tím? No určitě je tam ta únava. Určitě je tam ta únava, že když si vezmete, jak moc byla, jak moc Sýrie opanovávala, opanovávala zpravodajství a hlavní zprávy na začátku toho konfliktu. Případně právě v situacích, kdy se něco děje, jako, bylo, jako byla situace v Alepu, byli v Gůtě, tak se vždycky dostane. Ale v mezičase, v mezičase mezi obsazením východního Alepa a dění v Gůtě se o tak takzka nemluvilo. Už prostě ta téma Jsou souhlasím, že ten efekt mizí, přestává to být zajímavé. Jaké reakce v Česku dostáváte na svoji práci? Dostáváte ocenění za to, co děláte, nebo dostáváte rasistické reakce, dostáváte reakce toho typu, že byste se měli starat o to, co se děje tady a ne někde na Blízkém východě? Dostáváme všechny možné. Dostáváme jako pozitivní, lidé, to, lidé si to váží, lidé to obdivují. Dostáváme reakce, že vlastně to, co jste zmiňoval, že působení v gůtě, že tam stejně jenom pomáháme těm skupinám, které tu gůtu ovládají. Tam musím říct, že pokud s těmi lidmi diskutujete a vysvětlíte jim to, jak to je, tak by velmi často jsou otevření ten váš názor pochopit. Dostáváme reakce, že ti lékaři vystudovali v Čechách a, a měli by léčit v Čechách. Na to je ta jednoduchá odpověď. Naprostá většina z nich v těch Čechách léčí. Oni odjedou jednou za rok, jednou za dva roky, odjedou na pár týdnů, většinou třeba v rámci neplaceného volna. Čili přirozeně dneska ta, sm ta, ta směs těch reakcí je od velmi pozitivní po velmi negativní, ale to mluvíme, dejme tomu, o sociálních sítích, o diskuzích. Pak zase máte tohle dísko, těch peněz, a když si vezmete. Na Nárůst příspěvků a nárůst lidí, kteří se k nám hlásí, tak to je, má úplně jinou váhu a, a tam vidíte tu stoupající tendenci. Říká ředitel Pražské kanceláře, organizace Lékaři bez hranic Pavel Gruber, který byl naším hostem, děkuji za rozhovor, díky, že jste přišel. Děkujemy za pozvání, naschlednou.